Takže tady máme vábničky. Jsou to vábničky všeho druhu a je to vlastně na různý druhy zvěře. Nejenom srstnatý, to znamená, který mají srst, jak se říká, anebo pernatý, to znamená ptáků. A jsou tady úplně jednoduché vábničky, třeba vábnička na křepelku. Jo, jsou třeba manuální vábničky, které se vlastně používají jenom tímhle způsobem. Jo. To je třeba skřivánek, budeme ukazovat. A pak jsou třeba vábničky foukací, jo, kde už trošičku to chce trošičku umu, který je třeba puštíka, toho si tady budeme ukazovat možná. To docela prýma. To jsou všechno vábničky, které vymysleli starý mistři. Některé vábničky jsem třeba, teď já pracuji u té firmy Hubertus Butolo, tak některé vábničky jsme předělávali, nebo taky spolu vymýšlím, ale já vždycky říkám, dvakrát kolo nevymyslíš a tam je to prostě daný už roky. Je třeba různý vábničky, já teda nemám tady jenom Hubertus Butolo, třeba i francouzský vábničky, no to je vábnička na kosy, to je docela barbarský, oni Francouzi i Italové loví a jedí, už jsem to taky jedl. Je to moc dobrý, jo, ale je to tak, že kost třeba, jo. No, tak to třeba funguje. No, to třeba na toho.